skupina ostrovů nedaleko Francie. I názvy ulic a místní francouzské terasy, to všechno vypadá jako z jiné země. Byla jediným britským územím. No, hrůza a nejistota byla všude. Které za války okupovalo nacistické Německo. Německá letadla schazovala letáky, ve kterých volala po kapitulaci ostrova. Nacistické složky vypadaly neporazitelně. Normandské ostrovy ve válce. V úterý ve 20 hodin na CS History.